Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srimad-bhagavatam, 4th Canto, Chapter 31. Narada instructs the Prachetas, text 29. Čteme ze Šrimad-bhagavatamu, zpěv 4. kapitola 31, sloka 29. Vidura uvacha. Vidura uvacha. Saha. Ayam. Adya. Mahayogim. Bhavata. Karuna Atmana. Darshitaha. Tamasaha. Paraha. Yatra. Akinchanagaha. Hare. Vidura uvacha. Soyamadya Mahayogim. Bhavata Karunatmana. Darshitas tamasaparo. Yatra kinchana go harihi. Translation. Sri Vidura said, O great mystic, O greatest of all devotees, by your causeless mercy, I have been shown the path of liberation from this world of darkness. By following this path, a person liberated from the material world can return home back to Godhead. Překlad. Šri Vidura řekl, o velký mystiku, největší ze všech oddaných, tvou bezpříčinnou milostí mi byla ukázána cesta osvobození z tohoto světa temnoty. Ten, kdo se osvobodí z hmotného světa, se po ní může vrátit domů zpátky k Bohu. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, this material world is called tamaha, dark, and the spiritual world is called light. Význam od jeho božské milosti Šrily Prabhupády. Tento hmotný svět je tamaha, temnota, a duchovní svět je světlo. The Vedas enjoin that everyone should try to get out of the darkness and go to the kingdom of light. Védy přikazují, aby se každý snažil dostat z temnoty a jít do království světla. Information of that kingdom of light can be attained through the mercy of a self-realized soul. Informace o tomto království lze získat milostí seberealizované duše. One has to get rid of all material desires. Člověk se také musí zbavit všech hmotných tužeb. As soon as one frees himself from material desires and associates with a liberated person, the path back home, back to Godhead is clear. Jakmile se jich zbaví a stýká se s osvobozenou osobou, jeho cesta zpátky domů, zpátky k Bohu je volná. The first thing that one needs to learn is the difference between matter and spirit. První věc, kterou se člověk musí naučit, je rozdíl mezi duchem a hmotou. Krishna is the perfect guru, instructed Arjuna right in the beginning that the spirit is the soul, is the person, is conscious, and the body is matter, it's dead. Krishna je dokonalý guru a hnedka na začátku dává pokyny Arjunovi, že duše je osoba, že je si vědomá a že hmota je mrtvá. Even the light of this universe, it's coming from a source, a living source. Dokonce i světlo tohoto vesmíru vychází ze živého zdroje. Materialistic persons can't appreciate that. Materialistické osoby tohle nemohou ocenit. They think that the
sun is just there. Oni si myslí, že slunce tam prostě jenom je. Just that you ask a question. You're not supposed to ask why in science. A nemáte se ptát ve vědě na otázku proč. You're not supposed to ask those questions. Where did it come from? Nečeká se, že budete se ptát, kde se to všechno vzalo. Or why? Nebo proč. It's just there. Prostě to tam jenom je. That's how it is. Takhle to je. But a real philosopher, a person who's intelligent, one uses intelligence to decipher, to discriminate between matter and spirit. Ale skutečný filozof, skutečně člověk, který je inteligentní a používá inteligenci, tak se učí rozlišovat, co je hmota a co je duše. So the so-called intelligent materialists are not actually intelligent. Takže tito takzvaně inteligentní materialisté tak ve skutečnosti inteligentní nejsou. They're on the mental platform. Jsou na mentální úrovni. They may be considered, if they're actually philosophers and they're trying to understand, they may be considered more elevated than the gross karmis who are just interested in sense gratification. Jako pokud jsou skutečně filozofičtí a snaží se něco pochopit, tak mohou být považováni za na poněkud vyšší úrovni, než jsou takový ty hrubý karmis, kteří se zajímají jenom o smyslový požitek. The gross karmis are drinking and enjoying the opposite sex and gambling. So the philosophers may be on a higher level. Tak víc než tady ti hrubí karmis, kteří se zabývají alkoholem a užívání si opačného pohlaví a hazardních her, tak možná, že tito filozofové jsou na vyšší úrovni. Not too much higher. Ale ne příliš vyšší. Because they're still dealing with matter only. Protože pořád jenom se zabývají s hmotou, ničím jiným. Manasastumo para buddhi, but above the mind is intelligence, and that means to understand who I am. Ale nad tou myslí ještě inteligence, to znamená, že máme pochopit, kdo jsem. How can a person be considered intelligent if he's asked who he is and he says he's a lump of body, lump of flesh? Jak může být někdo považován za inteligentního, když se ho zeptáme, kdo jsi, a on si myslí, že je jenom tady ta hromada masa? How can he be intelligent if he says that he's matter? Jak může být inteligentní, když řekne, já jsem jenom hmota? One who thinks he's the body is compared in the Vedas as Saiva Gokara. Ten, kdo je považován, se stotožňuje s tělem, tak je podle Véd považován za Saiva Gokara. One who considers this body Tridatake, made of 3 elements, mucus, bile, and air, to be his body, Kunape Tridatake, this bag containing these things, Yasyatma Buddhi. In other words, someone whose so-called intelligence can only go to the point of thinking, I am this body, which is a bag made of 3 elements. He's compared to a cow or an ass. Takový člověk, který se považuje za tělo, které se skládá ze 3 elementů, jako je hlen, vzduch a žluč, tak takový člověk je podle Véd popisován jako kráva nebo osel. Because his intelligence is not developed. Protože jeho inteligence není rozvinutá. He hasn't been educated. Nebyl vzdělán. And you say, well, I have my certificates proving I've been educated. Může říct, já mám tady ty vysvědčení, které prokazují, že jsem byl vzdělaný. When Prabhupada gave a lecture at MIT, Jednou dával Prabhupada přednášku na MIT, one of the famous universities in the world. To je jedna z nejznámějších univerzit na světě. So there were professors present and students, and they're supposed to be very learned.
Byli tam přítomni profesoři a studenti a očekávalo se, že budou velice vzdělaní. Prabhupada asked the question, is there anyone here who can tell me the difference between a living body and a dead body? A Prabhupada se zeptal, je tady někdo, kdo mi dokáže vysvětlit rozdíl mezi mrtvým a živým tělem? Dead silence. A potom tam bylo hrobové ticho. What happened? These are the big brains, but they couldn't answer. Co se stalo, to jsou ty největší mozky, ale oni nedokáží odpovědět. And the Indologist, Professor Kotovsky in Moscow, A jeden indolog, profesor Kotovský v Moskvě, he said, Swamiji, when this life is finished, that's it, everything is over. a ten řekl Swamiji, když tenhle život skončí, tak je se vším konec. This was his conclusion. To je jeho závěr. This means that such persons who don't know the difference between the person, the real person, and the body or the carrier are on the level of animals. Ale tohle znamená, že člověk, který nechápe rozdíl mezi tělem a duší, tak je na úrovni zvířete. And that means, since the world is being led by such persons, A to znamená, jelikož svět je vedený takovými osobami, we have an animalistic society. že máme zvířecí společnost. What are the activities of the animals? Nebo tady jsou ty činnosti zvířat. Harni drabhaya maitunamja samena pashubi sma. That eating, sleeping, mating, and defending, that's all. Nothing more. Že tady jezení, spaní, bránění se a páření, to je všechno, nic jiného není. And even the so-called poetry and philosophy and science is simply to augment the eating, sleeping, mating, and defending, that's all. A dokonce i takzvaná poezie, filozofie, věda, tak je tady jenom proto, aby byla nápomocná tady tomu jezení, spaní, páření se, bránění, to je všechno. A little entertainment before our dinner. Trochu zábavy před naší večeří. And something to talk about over drinking. A něco, aby jsme mohli mluvit, když popijíme. And some way to make some money. Some way to make some money so I can have sense gratification. A potom nějaký způsoby, jak si vydělat peníze, abychom se mohli věnovat smyslovému požitku. I make some sounds. Vydáváme nějaké zvuky. And it's taken as knowledge. A to se považuje za poznání. But the business is the same. Ale ta věc je pořád stejná. Just like some of you may have heard the donkey. Možná jste někdy mohli slyšet osla. And you haven't heard donkeys so much here. Možná tady tolik není ten oselek ke slyšení. In Guyana they have lots of donkeys. V Gajaně je hodně oslů. The donkey, in India also they have many donkeys. A taky v Indii je hodně oslů. So the donkey's hee-haw is very unpleasant to hear. It's disgusting. To, když osel dělá to svoje IA, tak je to takové nepříjemné slyšet. He's very proud. He sings very loudly. He recites his poetry very loudly. On je velice hrdý a nahlas zpívá a recituje ty své básně. And then he, after reciting his poetry or his song, beautiful lyrics, Poté, co odrecituje ty svoje nádherné verše, then he goes for sex with the she-ass, tak jde za sexem za oslicí and she kicks him in the face. a ona ho kopne do obličeje. This is the program. To je jejich program. So we're doing the same thing, A my děláme to stejné. making music about so-called love, Děláme hudbu o takzvané lásce. then kicked in the face Potom jsme kopnutí do obličeje with diseases, a nemocemi, with legal cases, a právními spory, with expensive výdaji, requirements for sense gratification. požadavky po smyslovém požitku.
First of all, we have to understand Nejdříve ze všeho musíme pochopit, that we're not this body and we don't belong in this material world. že nejsme tohle tělo a že nepatříme do tady toho hmotného světa. If one thinks I belong here, I'm from this world, Když si někdo myslí, že sem patří, že je tady z toho světa, then he makes so many plans how I'll stay here and I'll make this place a better place for everyone to live. tak vytváří spoustu plánů, jak tady zůstat a jak udělat tady z toho místo, které bude lepší místo k bytí. I'm going to improve everything here. Já to tady všechno vylepším. We're going to solve all the medical problems and the economic problems, social problems. Vyřeším všechny problémy v lékařství, v ekonomice, sociální problémy. And then we'll have kingdom of God without God. A potom budeme mít království Boha bez Boha. It'll be so nice. It'll be just like heaven. Bude to tak pěkné, bude to skoro jako nebe. And who will be the God of heaven? A kdo bude králem nebo Bohem tady v tom nebi? Me. Já. I'll be the God. Já budu tím Bohem. Because I'm the one who created this heaven. Protože já budu ten, kdo stvoří to nebe. By my super intelligence. Mojí nadřazenou inteligencí. By all my money, by my arrangements. Se všemi svými penězmi a se všemi svými aranžmány. I'll be the supreme. A já budu ten Supreme enjoyer. nejvyšší poživatel. This is a materialistic, demoniac conception. To je materialistická démonská koncepce. If you think you're this body, then what happens when the body is finished? Tak jestli si myslíte, že jste tohle tělo, tak co se stane, když je s tělem konec? 3 things. 3 věci. The body either becomes ashes if it's burned. Buď se z toho těla stane popel, když se spálí. Beautiful body burning. Bude to spálení krásného těla. Therefore there's a saying, it's called smasana vairagya. It's renunciation at the crematorium. Proto se mluví o odříkání na krematoriu. Sometimes a person, when he sees the body being burned, because in India they burn the body right in front of you. Protože když někdo v Indii vidí, jak se tělo pálí na krematoriu, protože v Indii se ty těla pálí přímo před vámi. In the West they put it in some, they put it in an incinerator. You don't see it, you just get the ashes afterwards. But in India you see the body burning, the nose getting burned and the face getting burned, and it's an eye-opener. Jako na západě tak se to tělo nepálí veřejně, ale spálí se někde v nějaké pece, vidíte jenom ten popel. Ale v Indii tam můžete vidět, jak se tam škvaří ta tvář a ten nos, je to hodně silný. So you see this, and of course the body's all decorated before the burning takes place. Nicely dressed. A oni to tělo předtím, než ho spalují, tak ho pěkně ozdobí, pěkně oblečou. Makeup, different things on the body. Tam dělají nějaký jako make-up namalovat. Make it look nice. Aby to Nicely dressed. And everything's getting burned. Udělají to tak, aby to vypadalo pěkně a pěkně to ozdobí, ale pak se to stejně všechno spálí. Say, this man or woman was very attractive. To může být, že ten muž nebo žena byli velice přitažliví. It's not attractive now. Ale teď už nejsou. Nobody cares about it. They're burning it. A nikoho to nezajímá, že se pálí. So you start thinking, well, maybe this might happen to me. Tak si může myslet, no možná se mi tohle taky stane. Can you imagine the possibility? It could happen to me even. Nebo jste si představit tu možnost, že se to může stát dokonce i mně. And probably my family will burn me too. A potom je dost možný, že ta moje rodina mě taky spálí. That's really not a nice thought at all. To není vůbec hezká myšlenka. I wonder if there's anything I could do to avoid it.
A říkám si, je tady nějaký způsob, jak se tomu vyhnout? So that's vairagya. When someone starts thinking like that, I wonder why I'm suffering. Maybe I should do something different in life. To je vairagya, když člověk začne myslet, proč musím trpět a možná bych měl začít dělat něco jinak ve svém životě. Maybe I should pray to God. Možná bych se měl modlit k Bohu. I should practice yoga. Možná bych měl začít praktikovat jogu. Something. Maybe I should do different. Něco bych měl zřejmě začít dělat jinak. That's vairagya. But that vairagya only lasts as long as he's at the smasana, at the crematorium, the burning ghat. Then afterwards, okay, let's get back into enjoyment, spirit. Ale tady ta vairagya, tak ta přetrvává jenom po tu dobu, kdy je člověk na tom krematoriu, ale když odejde, tak si říká, OK, to stačilo a teď zpátky do toho požívání, do tom požívatelském duchu. Doesn't last very long. Moc dlouho to nevydrží. Because he's so addicted to sense gratification, he just becomes absorbed. He forgets all about the things he was thinking about death. They put death under the rug. Ale je zase zpátky v tom smyslovém požitku, protože je k tomu tak připoutaný nebo závislý, že všechny ty myšlenky o smrti, na které předtím měl, tak dá stranou. And if it's not burned, in some places they still bury it. A pokud to tělo není spálený, tak v některých místech se dosud ty těla pohřbívají. Do they bury it here too? Taky se pohřbívají. Yeah. They do both. Teď se dělá obojí. Now the cremation is starting to become more popular. Teďko to spalování je víc populárnější. Because it's cheaper. Protože je to levnější. So, we'd like to put them under the ground, but it's getting expensive. So. Jako rádi bychom ho dali do země, ale je to prostě dražší. So eventually, when they're put in the ground, takže nakonec jsou daný do hlíny. The body becomes earth, just like the casket. Generally, they make caskets out of wood, so eventually it breaks down with the moisture, and the little microorganisms eat the casket. But then, after using the casket, they also eat the body. Tak postupně se z toho těla, které je pohřbené, stane hlína, stejně jako ta rakev, ve které to tělo je, protože ta rakev se nejdřív začne ničit díky vlhku a různých mikroorganismů, které pojídají tu rakev, a potom, když se ta rakev naruší, tak se taky ty mikroorganismy dají do toho těla a taky se z něj stane potom hlína. So the body becomes earth. Takže z toho těla je hlína potom. And if it's not burned and if it's not buried, then some places they just throw it or just leave it because it's cheaper. Pokud není to tělo spálený nebo není pohřbený, tak v některých místech se to dělá, takže se to tělo jenom prostě někde pohodí, protože to je taky levný. And then the vultures and the jackals come and eat it. A potom přijdou sopy a šakaly a sní to. And then it becomes vulture and jackal stool. A pak se z toho těla stanou supí a šakalí výkaly. This could happen to my body? To se taky může stát mému tělu. That's all I am? Is ashes, earth, or vulture stool? To je všechno, co já jsem. Popel, hlína nebo supí výkal. That's after I work so hard to get my education and I have so much money and I'm so respected. And that's the end? Poté, co jsem tak tvrdě pracoval, abych získal vzdělání, a poté, co jsem vydělal tolik peněz a získal tolik uznání, tak to je všechno? That's me? To jsem já? Ashes, earth, or vulture stool? Popel, hlína nebo supí výkaly? That's all there is? To je všechno? People don't think very much. Lidi, They don't think because if they think, then they get discouraged. lidi moc nepřemýšlejí, protože kdyby přemýšleli, tak budou jako ztratí kuráž. They don't like to discuss the death issue very much. Moc rádi nemluví o smrti. But those who do like to discuss the death and then going back to heaven, they make it very cheap. You can go without doing much.
A ti, co o tom rádi mluví, o smrti a o návratu zpátky do nebe, tak to někdy berou velice lacině, jakože vlastně nic moc pro to dělat nemusíte. Just by some mental adjustment, you become God and you merge into the all-pervading one. Jenom prostě nějakým menší úpravou v myšlení, tak se stanete Bohem a potom se vším jako splynete. The materialist karmis, they try to become God by acquiring more and more things and controlling everyone and enjoying matter. Materialisté se snaží stát Bohem tím, že budou shromažďovat víc a víc věcí a ovládat je a mají takovou tu poživatelskou mentalitu, nebo tím, že si budou požívat hmoty. That doesn't work. Ale to nefunguje. So they become baffled. Jsou oklamaní. Because material nature doesn't cooperate. Protože ta hmotná příroda nespolupracuje. You're trying to enjoy and then the body gets old and diseased. Protože si snažíte užívat a to tělo zestárne, onemocní. You say, but I have money. A si říkáte, no ale já mám peníze. Go to the doctors. Tak můžete k doktoru. Prabhupada told the story about one of his friends who was a very rich man. Prabhupada vyprávěl příběh o jednom ze svých přátel, který byl velice bohatým člověkem. He was dying at 54. Umíral v 54 letech. So he told the doctors, I have lots of money. I'll pay you anything. You just give me 4 more years. I have some plans that I have to fulfill. A ten muž říkal svým lékařům, já mám spoustu peněz, já vám dám cokoliv si budete přát, jenom mě ještě prodlužte život o 4 roky, mám ještě spoustu plánů. Doctor said, no, not even 4 more minutes. A doktor řekne, ani 4 minuty navíc. Frank Sinatra in America, the famous singer, he put up a billboard in Hollywood. Frank Sinatra, to je velice slavný zpěvák v Americe, tak udělal v Hollywoodu takový billboard. He was dying also. Také umíral. And the billboard said, I'll give half of my estate to anyone who can stop my death. Říkal, dám půlku ze všech svých nemovitostí nebo majetku tomu, kdo dokáže zastavit moji smrt. He was a very wealthy man. Byl to velice bohatý člověk. That's a very generous offer. Což je takže to byla velice jakoby štědrá nabídka. He was very generous. Half his estate, millions and millions of dollars. Polovinu z jeho milionu a milionu dolarů. Unfortunately, no one was able to take that wonderful offer. Ale nikdo nebyl schopný tuto báječnou nabídku přijmout. Mr. Sinatra, he did it his way, but Yamaraj did it his way. Jako pan Sinatra zkoušel, co on myslel, že je dobrý, ale Yamaraž měl svůj způsob. And he left the whole estate behind. He didn't take any of it with him. A nakonec všechen ten majetek nechal tady a sebou si nemohl vzít nic. I don't think that was his plan, his way. A myslím, že to nebyl jeho plán, tak jak to chtěl. It's a little joke because he wrote a famous song called I Did It My Way. A to je takový vtipek, protože on napsal takovou písničku, já to dělám po svým. So, what's the solution? Tamasima Jyotirgama, get out of the darkness, get out of ignorance, come to the light. The source of light is Krishna. All the Brahma Jyoti and the sun comes from the Brahma Jyoti, and that comes from the effulgence of the Supreme Personality of Godhead. Learn it. Takže co je řešení? Nesetrvávej v temnotě, v nevědomosti a vidí na světlo. Všechno to světlo i záře Brahmanu tak vychází z nejvyššího pána a vy to prostě pochopte. And if you're too busy to learn it, then become ashes or earth or vulture stool. Pokud nemáte čas se v tom vzdělat a pochopit to, tak se stanete popelem, hlínou a supým býkalem. That's what you are because you think you're the body. To je všechno, co jste, když si myslíte, že jste tohle tělo. Your intelligence is like that of an animal. Your intelligence is like that of an animal. A tato inteligence je jako inteligence zvířete. And your life is a waste of time. A život váš je promarněný, to je jenom ztráta času.
You didn't make the material world a better place. Vy neuděláte tady z toho hmotného světa lepší místo. Trying to make the material world a better place through material means is like sprinkling some perfume in a latrine. Jako snažit se udělat z hmotného světa lepší místo nějakým hmotným způsobem, tak je jako by stříkat parfém na záchodě. Thinking that, well, people will want to stay here. It'll be so nice, it'll smell so nice that people will want to stay here for a long time. A můžeme si myslet, že když You to can have lounge also in there. Newspapers, video, computer, Wi-Fi can also be in there. It'll smell so nice and there'll be Wi-Fi. Jako myslet si, když ten záchod vystříkáme nějakou voňavkou, že potom to bude jako přitažlivý místo, lidi tam budou chtít zůstat, můžete tam taky nechat nějaký časopisy a počítače a dokonce i třeba Wi-Fi. A jako myslet si, že to tam bude chtít zůstat. But intelligent person says, no, what is the latrine? Just do your business and get out. A inteligentní člověk si říká, no co na záchodě, tak udělám si, co potřebuju a jdu pryč. We're supposed to do our business in the material world and go back to home, back to God. We're not supposed to stay here. Try to enjoy the latrine. A to je stejný, jako my máme si udělat tady, co je potřeba v tomhle hmotném světě a vrátit se zpátky k Bohu. Není potřeba si tady užívat tady toho záchodu. Any questions? Nějaké otázky? Anyone have some doubts or disagreements? Nikdo nemá nějaké pochyby nebo nesouhlas? Bych navázal na včerejší přednášku, se můžeme odpoutat od té hmoty, aby, jak se připoutat ke Krishnovi a odpoutat se od té hmoty. The question is in relation to this yesterday lecture, how we can detach from the matter and attach ourselves to Krishna. Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Just go on chanting. Prostě jenom pořád zpívej. You'll become attached to Krishna. A potom budeš připoutaný ke Krishnovi. Because his name is also him. Protože jeho jméno je také on. Rama Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purna Shrido Nitya Mukto Pinnatam Namanamino. The name of the Lord and the Lord are identical. Jméno Pána a Pán jsou identičtí. That's the easiest way to become attached to Krishna. To je nejjednodušší způsob, jak být připoutaný ke Krishnovi. Vasudeve Bhagavati Bhakti Yoga Prayojitaha Janiyatya Subharakyam Gyanam Jayadhoitakam. And then if you engage in devotional service to Krishna under the direction of a bona fide spiritual master, then automatically you'll get transcendental knowledge and you'll become detached from the material world. A pokud si zaměstnán v oddané službě pod vedením pravého duchovního učitele, tak automaticky se odpoutáš od toho hmotného světa. Easy program. Jednoduchý program. Can't get any easier. Nemůže to být jednodušší. If you say it's too easy, Někdo může říct, to je moc jednoduchý. then you're a rascal. Takže jsi raskal. If it's so easy, why do you take the hard way? Why do you Protože take the když je to difficult tak way? jednoduchý, tak proč si nezvolíš něco složitějšího, těžší způsob? How can it get any easier than chanting and taking prasadam and dancing? Jak může být něco snazšího než zpívání, přijímání prasádám a tancování? You have an easier program? Až něco jednoduššího, nějaký program? Kevala Ananda Kanda, it's a joyful process. You can't get any better. Je to radostný proces a nemůže být nic lepšího. No austerities. Žádné odříkání. Say, what do you mean no austerities? Počkej, jak to myslíš, žádné odříkání? Getting up in the middle of the night? Getting up in the middle of the night is not an austerity? Vstávat uprostřed noci, to, že není odříkání? No, it's a party. Ne, to je party. No, what austerity? Jaká Going to odříkání? dance, music. Můžeme tancovat, je tam hudba. What is getting up in the middle? It's a party. To je prostě party, vstávat uprostřed noci. And the person holding the party is the richest person
in the whole city. A ten, kdo pořádá to party, tak to je nejbohatší člověk ve městě. If the richest person in the city invites you to a party at 4:30, you'll go. Když tě nejbohatší člověk, I guarantee it. když tě nejbohatší člověk ve městě pozve na party, která bude ve 4:30 ráno, tak If you ty get an půjdeš, invitation, to ti if garantuju. you get an invitation in the mail, said, from the richest person in the city, Jako když dostanete poštou pozvánku, kde je napsaný od nejbohatšího člověka ve městě. yeah, I'm having a party and you're my personal guest. Bring this invitation and the doorman will be happy to let you in. Dress as you like. Když dostaneme tu pozvánku, takže přijďte na to party, a přemte si tady tu pozvánku s sebou a náš dveřník vás s radostí pustí dovnitř a oblečte se, jak chcete, jak se vám to líbí. RSVP. RSVP. Who knows what that means? I didn't get the first word. R. It's letters. It means, please confirm. Yes, please let us know if you're coming. Potvrďte, jestli přijdete. Everyone will go Každý půjde. if they get, unless someone's really in ignorance. Pokud není někdo opravdu v nějaký Then we care about the richest man in the city. někdo nějaký ohromný nevědomosti, že ho nezajímá ten nejbohatší člověk Just v wants městě to sleep. a že prostě chce spát. But most of the yuppies, most of those who are trying to become, advanced, they'll go because they'll get association with the richest person in a beautiful home. Ale většina půjde, ty, kteří chtějí udělat nějaký pokrok, tak přijdou a budou tím mít jeho společnost, být v pěkném domě. And after there's dinner Potom bude or něco, breakfast, k jídlu, snídaně. so, wow, it's got to be good breakfast, the richest person in the whole city. To bude nějaká dobrá snídaně, když to je u nejbohatšího člověka ve městě. I'm sure he can afford the best cooks Jsem si jist, že si může dovolit ty nejlepší kuchaře and the best ingredients. a nejlepší přísady. Sure, it'll be delicious. Tak to bude určitě moc lahodné. So where's the austerity? Tak jaký, Going to a party, jaký late night odříkání. party that turns into a nice breakfast feast. Když jdeš na takový pozdě noční party, která se potom přemění v takovou snídaňovou hostinu. So there's no austerity. Žádné odříkání. Someone asked one of our godbrothers once, what are the things you have to give up A jednou se to někdo, become a Hare Krishna? ptal jednoho z našich duchovních bratrů, jako čeho se musíš vzdát, aby si se mohl stát Hare Krishna. He said suffering. That's all. To je všechno. Unless you want to hold on to that also. Unless you want to hold on to that. Pokud se tady toho budete držet. Pokud se toho nechceš taky chytit. Pokud se toho chceš taky chytit. Any other questions? Ještě nějaká otázka? Can I ask, recently I've seen many advertisements saying that this is not sinful, that's not sinful. And I would like to ask, what is sinful? Poslední dobou vidím hodně takové reklamy, která říká, tohle není hříšné, tohle není hříšné. Tak bych se chtěla zeptat, co je hříšné. Yeah, they even have advertisements that someone who's drinking Guinness, he has a halo over his head. I've seen it. Jsem viděla reklamu, kde na obrázku někdo pije to pivo Guinness a má jakoby svatozář nad hlavou. Brilliant. Brilliant advertisement because you drink Guinness and you become a saint. Úplně úžasná reklama, protože piješ Guinness a staneš se světcem. How can it get better than that? Co může být lepšího? The more Guinness I drink, the more saintly I become. Čím víc těch piv vypiju, tak tím víc budu svatější. Another advertisement we have in Kansas City, because now every city has casino.
Nebo teďka máme v Kansas City takovou reklamu, že teďka má v každé město kasino. So and now the casinos, because they have lots of money, they advertise big billboards on the freeway. Takže tady ty kasina, protože mají hodně peněz, tak tam dělají velký billboardy. So now they're very intelligent in their advertisements. Tyhle ty reklamy nejsou moc inteligentní. And they say that they list how much they donate, how much the casino donates for the upliftment of the poor people in the city. A tam na tom billboardu je vyjmenováno, kolik to kasino dalo na pozvednutí života chudých lidí ve městě. Not only that, but how much they donate in taxes to the educational department. A nejenom to, je tam třeba také vyjmenováno, kolik z těch daní tak šlo na vzdělávací department. They put how much they donate to hospitals. A je tam, kolik darovali nemocnicím. And now they have a new thing. Teď tam mají novou věc. Not only that, but then they give free groceries away to the people who come to the casino. Free grocery? Potraviny. Jo, taky potom dávají zadarmo lidem potraviny, které přichází do kasína. This is the most insidious. Insidious means horrible. To je to nejhroznější. Because who are they aiming at with that advertisement that we're giving away groceries? Protože vlastně na koho se zaměřují s tou reklamou, že budou rozdávat jídlo zadarmo. Which type of people are they aiming at? Tak na jaký druh lidí se oni zaměřují? Poor people. Na chudé lidi. So the poor people think, this is great, I'll go and get free groceries. I'll go Friday afternoon right after I get my paycheck, because they only get one paycheck per week or a month. Tyhle ty chudí lidi tak si říkají, no to je fantastický, tak až dostanou ten výplatní šek, který dostávají jednou týdně nebo jednou měsíčně, tak ten v pátek večer, když tam půjdou do toho kasína. The casino people are very intelligent. They give them just enough groceries to keep them alive till the next week. A ty lidi v tom kasínu jsou dost chytrý, aby jim dali jenom tolik potravin, aby vydrželi ten týden. They go fill up their, they get their basket or whatever, their cart. They have enough to eat till the next week. And they think this is great, I don't have to go shopping or anything. A oni si tam potom naplní ten košík těma potravinama a říkají si, no to je báječný, že nemusím jít nakupovat vůbec. Even if I lose, I'll live for another week. A budu mít potravy na celý týden, takže i kdybych všechno prohrál, tak mám they co lose. jíst. No, oni prohrají. They lose everything. Všechno. So this is the cheating process. One of the four imperfections, the four faults of everyone in the material world, every living entity whose condition is, one of them is cheating. To je jedna z těch 4 jakoby nedostatků každého, kdo je v tomto hmotném světě, že může být, že má sklon k podvádění. Imperfect senses, Nedokonalé smysly, makes mistakes, dopouští se omylu, becomes bewildered and cheats. zmatený a podvádí. You can't get perfect knowledge from a conditioned person. Od podmíněné osoby nemůžete získat dokonalé poznání. You can only get perfect knowledge from one who's liberated, who's on the transcendental platform, who's in touch with Krishna. Dokonalé poznání můžete získat jenom od někoho, kdo je osvobozený, kdo je na transcendentální úrovni, kdo je ve styku s Krishnou. So, to answer your question specifically, sinful activities can be grouped generally according to the Vedas in 4. Abych potom teda odpověděla na tvoji otázku, tak tyhle ty hříšné činnosti mohou být specificky rozděleny na 4 skupiny podle Véd. Striya, Pana, Shuna, and Duty means. Striya means illicit sex, Pana, Nezákonitý sex, intoxication, intoxikace, meat eating, flesh eating, jezení masa and gambling. a hazardní hry. If you're not doing those things, then you're in goodness. Pokud neděláš tyhle věci, tak jsi v kvalitě dobra. And if you chant Hare Krishna and not do those things, then you're on the road to going back to Godhead.
A pokud neděláš tyhle ty věci, ještě k tomu zpíváš Hare Krishna, tak jsi na cestě zpátky k Bohu. Any other question? Ještě nějaká jiná otázka? Okay, thank you very much. Srimad-bhagavatam ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Shri Nityananda Chander ki jai. Danavir Goswami ki. Jai.